Nazdar všichni, já jsem Arvi a vítám vás u komentovaného let's playe z OMSI 2 na svém kanále. V dnešním videjku, pokud si myslíte, že se nacházíme ve Zlíně anebo v Břeclavi, podle teda schématu daného repaintu, tak vás musím zklamat. Není to ani Bors Břeclav, kterýmu se to moc nepodobá, a není to ani dopravní společnost Zlín Otrokovice, takže se nenacházíme na žádné české mapě. To vás asi zklamu, že jsem nevyškrábal žádnou českou mapu další, novou, ale nacházíme se v Polsku. No, a abych to tak nějak jako uvedl do kontextu, tak teď se mě opravdu daří dělat takovou túru po Polsku, protože my jsme začali v Lublinu, tam jsem jel s Manem, pak jsme se přesunuli do Nisy, tam jsem jel s Jelčem, no a teďka jsme skončili v dalším polském městě. Takže to už je šňůra celkem 3 videí, takhle z polských mapek, což se mi nikdy jako nepovedlo, což je fakt super. A takže pokud jste neviděli předchozí díly, tak si určitě podívejte a můžete načerpat inspiraci na nějaký další skvělý polský mapky. A co bylo nejvíc hustý, tak všechny mapky byly reální, takže i dneska se nacházíme v reálném městě, takže nebude tomu nijak jinak. Ale jestli bude nějaká další polská mapa na obzoru, to nevím, zatím jsem na žádnou další tak zajímavou mapu nenarazil, takže se možná spíš stane, že se vrátím ke starým klasikám, třeba ke Štětínu anebo k mapě Podnějská. Takže tyhle ty dvě jsou v úvahu, že by mohly být v nějakých dalších videích, ale zase to budu tak napůl střídat s nějakými těmi českými videí. Těch mám tady na bločku napsaných fakt spoustu, co bych chtěl zajet, a jedno bude takový trošku víc speciálnější. Uvidím, jestli vyjde před tímhle s tím videjkem nebo až po něm, takže možná tohle z toho videjko vidíte s velkým zpožděním, což bych taky chtěl dodat, že to dneska točím v 8. března, což je Mezinárodní den žen, takže jestli se mezi mými diváky objevují i nějaký divačky, no a svým divačkám bych chtěl poblahopřát k tomuhle tomu svátku, užijte si to, je to dnešní váš den, takže vám asi nejspíš takhle přeju zpětně, tak to když tak vemte v potaz. A doufám, že si dnešní díl užijete, pokud se vám bude líbit, určitě nezapomeňte na like, pokud mě neodebíráte, přihlašte odběr se zvonečkem, ať vám nic neuteče. A samozřejmě v popisku videa najdete ke stažení tuhle mapu, autobus, a vlastně to je všechno, ten repaint je s tím autobusem. Takže jo, to by bylo takhle všechno na úvod, já to nechci dál protahovat, protože dneska se budeme věnovat jak mapě, tak na začátku trošku víc tomu autobusu, protože to je Edenovej autobus, takže nevím, kdo z vás ho má, tak bych ho chtěl detailně představit, protože je fakt skvělej. Tak jo, pojďme už na to videjko. Já už vás od začátku napínám, že jsme na nějaký reálný polský mapě v nějakým pěkném městě, ale furt se vám neřekl, jak se jmenuje. Takže pojďme na to, my se dneska podíváme na mapu Starochovice. Tohle je již 4. verze a je to teda ta polská reálná mapa, abych to doplnil. Takže dneska se proženeme tady v Polsku. A co k tomu tak dodat? No, autoři jsou celkem dva. Val Tanger a Vamp 1992. Ani jednoho neznám, takže mi to přijde takový dost skrytý projekt, nevím, jestli o něm vůbec víte vy, tak jsem ho chtěl semka do videjka vzít, protože mně to přijde jako celkem hezká mapa. Není zase tak ani náročná a není zase tak ani velká. Kdybych to měl tak jako k něčemu přirovnat, tak je to takový menší projekt Štětín, co se týče jakoby skladby těch budov, což už můžete vidět teďka, ta mapa je fakt jako hezká. Není to úplně něco extra top prostě, ale není to ani prostě nic hroznýho. Takže mi to přijde takový zlatý střed, bych asi řekl. Takovou mapu bych si vážně představoval, líbí se mi. Takže jsem se proto rozhodl ji vzít semka do videjka. Není to nějak extra nová mapa, což mě opravdu překvapilo. Je to 4-5 let stará mapa, respektive ta verze 4, co tady mám, tak je už 5 let stará, nějakého roku 2016, takže už to není nic jakoby novýho, nějaká žhavá novinka, ale proč ne, mě občas baví do videa vzít takhle nějaký starý mapy. Teď přeci jenom třeba naše mapa Ústí česká, tak to už je taky x let stará a furt se dá vzít do videjka, tak proč nevzít i nějakou starou polskou mapu. Takže tak, víc o nějakým info tady k městě a k nějakému vývoji ze stran mapy, to si povíme později ve videjku, nechci to zaplácat hned v úvodu. Takže se pojďme přesunout na linku, my tady pojedeme linku číslo 17 do Bugaj,
což je konečná u vozovny, u garáží, takže si tam sjedem i takový zátah do vozovny, protože ta garáž je v podstatě hnedka naproti té zastávce. Takže na to se můžete těšit. Ještě jsem se rozhodoval, jestli nevzít náhodou třeba linku 6, ta se mě taky dost líbila, ale tím, že tady se chci dost věnovat na začátku autobusu, tak jsem vzal kratší linku 17, ta je nějakých 23 minut. Takže to by bylo k lince. No a pojďme se přesunout na autobus. Máme tady Edenový autobus Citybus 628 CLF. Je to autobus od autora Kajosofta, který tyhle ty autobusy, teď nevím, jestli je vydal před Vánoci, myslím, že jo. Takže Vánoce 2020 vyšly jako Edon placený, který si můžete koupit na Steamu za 15 euro. A ty autobusy mě přijdou hodně dobře zpracovaný, ale musíte brát v potaz, že právě tyhle ty modely od Kajosofta jsou většinou dost náročný. Nejsou to jenom tyhle ty z Citybusy, jsou to i Jelče, s těma jsem jel v Nise, tak se když tak můžete podívat tady do karty, tak i tam se mi to trošku víc sekalo, takže uvidíme, jak mi to pojede dneska. Pokud byste chtěli, tak do popisku videa vám dám i modifikaci, kterou tady na tom autobusu mám. Je to polská modifikace a přidává, co jsem si všiml, tak akorát loga a to je asi tak nějak všechno, co můžete vidět teďka, to mercedesácký logo vepředu. Pokud se vám líbí mapa, tak v popisku ji najdete ke stažení, pokud se vám líbí autobus, můžete napsat do komentáře. No a obecně, pokud se vám líbí moje tvorba, nezapomeňte přihlásit ten odběr. Spousta z vás, co na mě kouká, stále ještě ten odběr nemá a přijde mi to vážně škoda, protože videa tady přistávají dost často a taky dost často streamuju. Tak si nezapomeňte zapnout ten zvonek, ať vám to příště neuteče a nemusíte koukat ze záznamu. Já když jsem si opravdu poprvé sednul tady do toho autobusu, tak mě úplně ohromila propracovanost tady té palubní desky a jednak i ty textury, takže opravdu autobus je krásný a chová se vážně i dobře na silnici, proto je taky tak náročný a dneska mi to asi nepojede úplně na 60 snímků, takže uvidíme, jak moc se to bude trhat. Doufám, že to nebude moc, takže i doufám, že videjko se bude dát koukat. My si teda pojďme nastartovat, je toho tady dost na ukazování, uvidíme, jak to budeme stíhat s odjezdem, jestli si budu muset ještě posunout čas, anebo to vyjde. Tak, zapínám elektroniku, vidíte, naskakují kontrolky, krásný displej, všechno je krásně udělaný, neobíhají i budíky, takže to je vážně něco. Jdem nastartovat motor, pak si ho poslechneme. Ten opravdu zní opravdu úžasně a nádherně. Jen abych to doplnil, jsem to možná neřekl v úvodu, mám Euro 5 s převodovkou D854. No, takže autobus je krásně ozvučený, ty zvuky se mně moc líbí. S tím si dal Kajosoft opravdu práci, jako fakt velkou. A super je, že on udělal několik verzí těch autobusů, po každý s jinačí převodovkou. A je to fakt slyšet ten rozdíl v těch zvucích, že je jen nekopíroval, ale nahrával každý zvlášť, což je opravdu bomba. Koukneme se na tu modifikaci, tak ta nám přidává tady logo velký, tady malý logo, tady název Citybus, vzadu myslím, že nemáme nic a když se přepnu do kabiny, tak máme tady na volantu ještě mercedesácký logo a tady na těch dvířkách od kabiny, tak máme tady taky logo Mercedes-Benz, teda ne logo, ale název takhle vypsaný tady. Tak tedy, my se podíváme, co všechno tady můžeme v kabině pomačkat. Já si rovnou zapnu tady tuhle tu krabičku, přes kterou zadáváme věci na panely. Jízdní řád máme, ještě nemáme zvolený, ten si nastavíme jako poslední, ten se když tak zobrazuje tam nahoře. Tak, svítí nám tam teďka ledky, mně se to nějak moc nelíbí, takže já si zapnu normálně denní světla, čímž se nám tady podsvítí krásně celá palubovka. Tak, už nám naskočily ty panely, tak jo, jdem na to. Tak, super je, že se nám takhle synchronizovala i kasa, vidíte, ten čas je stejný, takže úplně dotažený do konce. Takže my to máme 0.17, 0.0 a tady to je myslím 0.2 kód a tady zadáme 0.1. Ne, bugaj, je to tak. Takže na panelech linka 17, konečná bugaj. Máme to tady i z boku, samozřejmě i zde vzadu a píše nám to i tady. Krásný. Tak, tady si rozsvítíme. Tak, můžeme samozřejmě otevírat, zavírat okýnka. Můžeme si požádat. Stop. To
Takže to se nám tady potom rozsvítí, dveře, které máme otevřít. Což mě nahrává na to, že si tady můžeme rovnou ukázat i plošinu, která je dokonce ozvučená. Slyšel jsem nějaký zvuk? Jo, je to ozvučený, fakt hustý. A tady je dobrá ta textura tady toho nerezu, toho kovu pod tím, to je fakt hezky udělaný, to se mi moc líbí. Tak to zavřem. Tak zavřem i dveře. Výstražný zvuk. No a zároveň s tím bych chtěl ukázat ještě jednu věc, což je v málo autobusech, jo, to se moc často nevidí, je to fakt dobrá kravina. Tak ty dveře mají i nouzový otevírání, to takhle odklopíte, otočíte, jo, vyfoukne se vzduch z těch dveří a pak s tím můžete takhle normálně myší hýbat a otevírat je. Tak zase zavřít, jo. No a pak když vrátíte kolečko do původní podoby, zaklapnete, tak ty dveře zase normálně fungují a dají se otevírat. Takže to by bylo. Ke dveřím, k interiéru, dají se tady otevírat i okýnka, můžeme nějaký pootevírat, nebo tady máme potom, když tak ještě klimatizaci, nebo to není klimatizace, teď si nejsem jistý, ale jsou tady krásné potahy a hezky vymodelované i ty sedačky, tady dokonce máme i takhle udělané terminály, paráda. Co jsem ale tady na tom autobusu zkoušel, tak jsou fakt hustě promakaný ty systémy, co se týče, jak jsou navzájem propojený, že to dává smysl. Jako tím já vám to ukážu, co tím myslím. Jo. Tady máme dekly, když je otevřu, tak zvenku tady máme animaci, jak se otevírají, což je super. Ale když si tady na topení nebo na klimatizaci případně zapnu cirkulaci vzduchu uvnitř autobusu, tak to udělá to, že si ty dekly zavřou, jo. Takže jakoby není tak, že byste to zapli a přitom měli otevřený poklopy, tak se to prostě dokonce sami ty poklopy zavřou, což je hustý, jak je to tady promyšlený a navázaný na sebe tady ty systémy, takže to je vážně jako pecka, což jsem jako nečekal. Tak je pravda, že tady nejde teda hýbat s celou palubní deskou, ale můžete si takhle tady, no, nechtěl jsem skrývat, chtěl jsem, že si s ním můžete takhle napohybovat, jak ho potřebujete, jo, nahoru, dolů, k sobě, od sebe. Si ho zase zamknete. A poslední věc také, že se tady dneska podíváme i na tuhle tu kasu, přes kterou tady dneska budu prodávat jízdenky, takže vy tady z jednoho z pěti různých jízdenek vyberete, ona sám takhle vytiskne komplet celá, nic nemačkáte, utrhnete, zase položí sem a tady můžete vrátit nějaký ty korunky. Tak dostáváme se tady potom k téhle přepážce a tady ke dveřím, ty musíte nejdřív nazvednout takhle páčku, abyste je mohli otevřít. A co je nejhustější, tak je vymodelovaný i naanimovaný tady ten pís, což je vážně něco. Takže to se mi moc líbí a fakt jako ten autobus je dobře udělaný. No a tady potom nahoře už jsou jen vymodelovaný tachografy rádio, tady je potom clona, tady můžete ještě takhle tu proti slunku. A co jsem neviděl zatím u žádného autobusu, já jsem si teda bohužel musel stáhnout rozlišení zrcátek kvůli té náročnosti toho autobusu, tak nevím, jestli v nich něco uvidíte, ale dají se polohovat dokonce i ty zrcátka, což je vážně pecka, to se mě fakt moc líbí, takže to je vážně super. A poslední, tak ještě to asi znáte, ne, tady za clona, a když na to ťuknete, tak vyjede úplně nahoru. Takže fakt krása, můžeme zatroubit. Super. Tak, já si jdu nastavit jízdní řád, a k tomu si taky něco řeknem. Vyjíždíme za nějakých 7 minutek, zapnu rovnou i navigaci. No a teďka, tak normálně linka 17 tak končí zde a mě nepřišlo úplně fajn stát tady v ulici, navíc takhle z kopce, ale jak vidíte, tak nám tady jezdí ajíčkový many, dokonce jsou na nich udělaný i repainty a my jako linka tak odjíždíme tady odsud, tady je naše nástupní zastávka, my se totiž nacházíme u vlakového nádraží, tady je nádražní budova. Tady jsou od nich koleje a stojím tak trošku bokem. No a linka 17 normálně tady, jak je šipka, tak odbočuje a jede tady přes ten ring, se to jmenuje, to zastávka, rynek, zelený rynek, tady jsou normálně stánky, prodává se tady zelenina, ovoce, prostě nevím, zelený trh, jestli to znáte a tak podobně. Ale my tady máme dneska zvolený čtvrtek a ve čtvrtek a v sobotu se ty trhy nekonají, takže linka 17 tady přes tenhle ten přes tohle náměstí nejezdí a jezdí normálně touhle trasou tady podél trati. Takže to pojedeme my, to bychom museli jít jindy než ve čtvrtek a sobotu.
A tady ještě jedno zrcátko, jo, nevidíte jenom za autobus, ale vidíte i částečně před něj. Fakt těch zrcátek tady je fakt hromada, takže když ty pohledy měníte, tak se to dost seká, tak jsem si fakt musel hodně snížit rozlišení těch zrcátek, takže v nich opravdu není moc vidět, jo. Ale snad mi to s nahráváním jakž takž pojede. Takže, já už si zařadím, dokonce odbrzdím a dojedem na tu zastávku, přeci jenom trošku dřív, protože budeme prodávat jízdenky, tak ať nás to tam zbytečně nezbrzdí při odjezdu. Tak, tam nám stojí money, ok. Tak, doufám, že cestující budou chtít nastupovat, jsou tady na chystaní. Tak, otevíráme dveře. Ty první dvoje dveře jsou teda na dvě tlačítka, takže můžete otevřít jen jednu polovinu, anebo jenom tu druhou. Jak říkám, no, není to bohužel tlačítko na otevření všech dveří zároveň. Tak, pán by chtěl jízdenku, tak mu ji prodáme za 2,70, tady máte. V polských zlotých se opravdu nevyznám, takže ti vrátím takhle. Prosím, vám, že jste spokojen. Oh, to jsem si všiml, tady je takový to počítadlo na ty cestující, když chodí. Haha, super. Tak, paní si sedla tady sem dozadu, pán tady stojí vepředu. Tak, ještě další dva cestující přibyli. Tak, jízdenku z nich už nechce nikdo. A, chce pán, přišel si. Si to možná rozmyslel, aby nedostal pokutu opět za 2,70. Tady máš pár drobásků. Já musím to utrhnout. Tak vezme si to, vezme si to. Tak jo, nikoho už tu nemáme. Takže já nám pozavírám, bohužel musíme takhle každý tlačítko zvlášť. Tak a popojedem na další zastávku, to je opravdu jenom kousek. Koukám, že nemáme moc paliva, už jsme skoro na rezervě, takže to je akorát tak na to, že až dojedeme do garáží, do vozovny, tak tam natankujeme rovnou. Doufám, že nám palivo nedojde během jízdy, to by bylo nemilé. Tak, jak jsem říkal tady, jak vidíte, ve čtvrtek a v sobotu od 7 do 12 jedeme rovně tudy. Tak, tady musím pomoct, že zastávka je hnedka tady. Tak, bohužel nehlásíme žádný zastávky, protože mapa je neobsahuje, takže si budeme muset vystačit bez hlášení, ale to už je jen taková drobnost a detail tady. Tak. Tak ještě tyhle. Můžeme pokračovat. Dál na zastávku máme v autobuse 19 stupňů, zatím si nestěžuji nějak na teplotu, jedeme z rána. Máme 8:30, tak uvidíme, kolik povezem cestujících. Ten citybus je vážně fakt skvělej, moc se mi líbí a přijde mi, že ta cena 15 euro je dost za to, že vlastně dostanete kloubovej a krátkej autobus. Sice pravda v ohromném množství verzí, co se týče různých převodovek a motorů, těch je tam vážně hodně. A kam jsou šraňky dole, takže něco nejspíš brzo pojede. Tak. Máme tady na další zastávce už hodně cestujících, tady je nějaká buď fabrika nebo nějaký podnik, že jich je tu tolik. Ajajajaj, tyjo. Nemám ještě odjet v těch zrcátkách tady u toho autobusu. No tak první dvoje můžeme zavřít, těma nikdo nejde. Ten se prostě rozhodl, že odsud nakonec nepojede. Tak, přijde si někdo pro jízdenky. Tak, paní chce jízdenku za 2,70, ok. Tady mi dejte prašule, já vám hnedka to vytisknu. A vrátím. Tak, ještě někdo? Byla jste jediná, tak to je dobře. Nemám rád, když se mi to potom tady tak zbytečně stakuje a zdržuje. No a autobusy tady jezdí koukám celkem často, to jsou možná ty dva, co tam stály, se otočili a vzali to přes rynek, aby mě předehnali. Tady pojedeme takhle v konvoji manů.
A mohli bychom chytnout tu zelenou, ne? Že bychom jeli přímo za něma. A na oranžovou. Tak. Jejeje, dneska ty obrubníky teda beru. Tak. Jo, třeba v téhle té části mapy, kterou mám, jo, to je prostě štětí, ne? Takhle to tam skoro vypadá, jedna ta část, ne? Když jedete od Vilča viaduktu tam nahoru. Tak tam takhle se špláte do kopce v té smyčce, v tom esíčku. Ale Štětín to bohužel není, no, ale v některých holdech se mu podobá, ale v některých částech se mi zase třeba tohle ta mapa líbí víc, tady okolo tady toho sídliště. To je hezčí. Ale, on tady taky někdo jede na lince 17, jak to bych měl jít já? Doufám, že mě jako neplánuješ brát moje pasažéry. To teda ne, to já ti asi předjedu. Tak vidíte, jak on to bere přes ten obrubník, tak to já se pokusím, aby nebylo. Tak. Tak to jsme zvládli, ale štyl, to je asi něco špatně s jízdními řády, to jsem absolutně nevozkoušel a nevím. Tak asi fakt tady vám ajíčka chcou brát cestující. Tak to já si teda nenechám, to já ho teda přečůrám. Já tady do něj takhle natvrdo vjedu a přeberu mu ty pasažéry, tak. Že chcete za mnou, řekněte, že jo. A nechcou. No tak ho aspoň předjedem, to by nám mohlo pomoct. Protože já jsem dával, že mám jet sám, že nemá jet ajíčko. Tak uvidíme. No, teďka jsem se dost nechal rozhodit tím autobusem, ale tady tahle část mapy je fakt hezká. Tahle se mi moc líbí. Tady jsou krásný malý domečky, různorodý stromečky. Tak, pojďte. A tak možná se mnou pojede kamarád jako posilovej spoj. Nebudem tady tahat takhle za sebou. Ale nevím, kde ty cestující teda po cestě nabral. Tak. Linek tady na té mapě je celkem 5. Je tady linka 6, 17, 20, 21 a 29. Já jsem se ještě rozhodoval mezi tím, že bych jel linku 6, jak jsem říkal, ale ta je delší, tak tu jsem nechtěl brát, že by to veriko bylo potom až zbytečně moc dlouhý. Ale v podstatě my jedem jakoby společně s linkou 6 na nějaký ty křižovatce zpátky, tak linka 6 odbočovala někam jinam, takže bychom jeli v podstatě po stejné trase, akorát trošku delší. A jako musím říct, že ty linky jsou pěkný v některých místech a třeba ta konečná, aha, tady ještě nezastavím až tam, třeba ta konečná u té vozovny, tam to není nic extra, no. Tak, tady si někdo požádal, takže tam, kde blikají, tam otevřem. No, krásně držíme dobu jízdního řádu, tady to není jako o čem říkat, tady se to zvládá. Nemusíte to nějak zbytečně hnát. Tak, a co se teda týče samotného města, Starochovice, tak tam žije kolem 50 000 obyvatel, jo? Je to zhruba tak velký jako Nisa. Pokud jste viděli to veliko, tak asi si dokážete představit, jaký asi velký město to je. No a tady v tomto městě, tak nestudoval jsem, nejsem historik přímo, ale tak zběžně jsem si přečetl, že vlastně po válce, té druhé světové válce, tak tady vlastně v tomto městě dost vzrostl průmysl. Aha, tak paní chce nastupovat tudy, tak si chce asi koupit jízdenku. Dobře, pojďte. Nechce s náma vůbec jet. Tak si naprněte, no. Tady počkejte na kolegu za mnou. Ten vám tady taky určitě zastaví. Že jo?
No, samozřejmě, že jo. Tak počkej, to mi chci říct, že to byla zastávka na znamení, když tam nezastavuje. Asi jo. Tak, tady je krásný kruháč. Kytičky, no jo, na to si Poláci potrpí. A tady jako se dost rozmohl automobilový průmysl, takže v tomto městě fungovala automobilka na nákladní vozy. Něco jak třeba v Česku máte Kvasiny, tak to má za spádovou oblast Škodovka. A prej v té automobilce tady pracovalo 20 tisíc lidí, což je vlastně, což jsou 2/5 města. Takže to tady byl největší zaměstnavatel, takže to bylo vážně hustý. Ale on pak prostě zkrachoval, po válce se mu už tolik nedařilo, tak začal hromadně propouštět. A tak jako tady neříkám, že byl odsun obyvatel, ale ve statistikách je vidět, jak jako ubývá těch počet obyvatel, že jich je tam teďka nějakých jenom 48 tisíc. A pak nakonec tu automobilku nějak zakoupil MAN a vyrábí tam autobusy, takže z toho důvodu tady ve Starochovicích nejvíc jezdí jako u dopravního podniku nejvíc jako autobusů MANů. Takže to vidíte tady, jo. To se blíží realitě. Tak je doopravdy i tam. Ačkat, ještě neodjíždíme. Ještě někdo chce jízdenku. Prosím. Nikdo další? Dobře, pojedeme. Tak, jak se mají cestující uvnitř? Kolik jich vezem? No, jako 12 metrů, tak akorát, no. Ej, jsem tady vzal obrubníček. Tak, tady máme nějaký předzahrádky. Pěkný. Tyjo, fakt mě chybí to polský hlášení. Vždycky ten jejich gong. Že ve štětině jsem na to fakt zvyklý, tak tady to neslyším. Tak je to taková chaloupka dřevěná tady. Tak, ale k zastávkám se teda zajíždí hůře. Jsou ty zálivy vážně krátký. A úzký hlavně. Tam skoro nedá vejít. No, a stojím v silnici s tím. Ne, nikdo jízdenku. Dobrá. Zase kolega nás určitě dohnal, no jo, stojí hned za náma. Fakt se mnou pojede takový posilový spoj po ránu, dobře. Tak, jak je to tady? Jsem na hlavní? Teď nevím. Kdo tady mají? Já, ty zastávky jsou hodně blízko. Není to tak, že byste jeli nějakou hroznou štreku. Ale zase jako super, že tu nemáte moc semaforu, protože ty po jako nějaký chvíli už na těch městských mapách jsou strašný oprus, protože furt stojíte na červený. Nikdy jako autobus nemůžete chytnout vlnu, když zastavujete na těch zastávkách. Jo, tak, aspoň tady je široký ten záliv, tady je to fajn. To se dá dobře zastavit. No jo, by se za možná i kamoš vešel, no. Nějaká předzahrádka, no jo, v době koronaviru prázdný. A jsou nějaký zas bytovky. Jo, za mě není to špatná mapa, no. Můžu vám ji doporučit, stáhnout se dá, funguje. Autobusy se na to dají vzít jako jaký. V podstatě od Mercedesů až po MANy. Přes Jelče, nějaký Solbusy. I nějaký Credo by se tam asi určitě mohli vzít. To je všecko v pohodě. Ale chápu, není to taková srdcovka jako Štětín, to rozhodně ne. Když tak mě napište do komentářů, jestli vás baví, když vytáhnu takovýhle neznámý projekty do videjka a pak jako spousta lidí mě napíše, hej, to je hustá, mapa, to se mi líbí, nikoho jsem to neviděl, to se mi líbí, to si musím stáhnout. A nebo takový to, no, aha, nic moc, bereš samý shit mapy. Příště si vem třeba Prahu, to je konečně pořádná mapa. Já nevím, já tu Prahu mám prostě takovou zapamatovanou, jakože ji prostě jezdí všichni a furt, takže je to taková oježděná mapa. Radši se podívám i někam jinam. Tak bychom se zase mohli podívat do Francie, tam jsme dlouho nebyli. Tak, vy chcete paní, slečna chce, za 9, no, tak který to lístek je za těch 9? Tenhle, to jsem to typl dobře. Tak, ani zpátky, dala jste mě na přesno. Tak, šup.
Dobrý, nikdo další nechce? Ne, ne. A nemůžu si dát ten pohled za tím. Za okno. Tak, tady si musíme dát majzla, tady nejsme na hlavní. Tak. Co to? Aha, tady se přikrývají nějak silnice, tak proto tam byl schodek. Tak, konečně nějaká zastávka bez zálivu. Tak, koukneme trošku víc po okolí, má tady být nějaká škola. Tak to ukáž. Kde to je? A, tady. Pěkný, tady mají. Basketbalový a multifunkční hřiště, fotbalový hřiště, takový objekty jsem ještě nikde neviděl. Bych možná mohl doporučit Peťu Línkovi na Středočesko. A tady mají nějaký ovál, taky dobrý. Moc hezký, tyjo. Tohle to je pěkně udělaný tady. Tak, pán bude chtít za 2,70, dává mě desítku. Jo, takže mu vrátíme. Tady máte, pane kravaťák. Berte, berte. Super, jak vždycky oni chmatej tady tím vokínkem, aby si ty věci mohli vzít. Tak, ještě někdo? Ještě někdo? Paní? Nechce? Ani když vám dám plošinu, s náma nepojedete? Tak, to je vymakaný. Protože fakt to sedí napřesno, není to tak, že by to s tím chodníkem procházelo a ani to nad ním moc nelevituje, tak to je dobrý. Tak, zavíráme krám a odjíždíme. Chudá kolega kvůli nám nabírá tady zpoždění a my se kocháme tady školou. Jak tady všude jsou ty dráty, tyjo. Vůbec nejsem už zvyklý, že by se něco tahalo drátem, ale všechno je pod zemí. Tady prostě ještě veřejné osvětlení a tak všechno tahá ještě drátama, tak to je něco teda. Tak, jsme na zastávce Partizánov, Harcerská. Kdybychom se dělali to Zánov, tak je to jen party. Nějací partizáni tady, budou mít nějaký pomník, nejspíš. Ale nemám bohužel čas to studovat, svištíme dál. Kolik máme? Minutku zpoždění, tak to je v pohodě, v pohodě. Tak, jak asi víte, tak tyhle ty citybusy vyšly už před Vánoci v roce 2020 a jako byly to povedený autobusy a já jsem se tak nějak moc neměl k té koupi, ale pak mě nakonec přesvědčil, když jsem viděl pár videí, že jsou fakt jako perfektní, ale musím upozornit, že pro slabší se sestavy to asi není úplně nejlepší. A zároveň s tím jsem říkal, že to chci vzít fakt na nějakou dobrou polskou mapu, protože spousta lidí to vzala prostě do Berlína, jako... Co je vážně hustý, tak tady máte fakt hrozně moc těch polských repaintů. Jsou tam i nějaký český. Je tam právě Bors Břeclav a je tam i nějaký ten piďácký nátěr. Takže jako dá se to vzít i na český mapy, ale já jsem to chtěl vzít prostě na nějakou polskou a nějakou neotřelou polskou, nejet s tím prostě ve Štětíně a tak. Tak jsem zvažoval, že bych to vzal do Karbova, ale nakonec jsem si říkal, hele, vezmeme tuhle tu mapu, to taky nevypadá špatně. Tady prodáme pánovi jízdenku, on chce za 9, to byla která ta prostřední, jo. Tak, jedno zlotý naspět, prosím. A mně se podařilo z netu stáhnout verzi 3.0 a říkal jsem si, teď ona je ještě i nějaká novější. Ale tu jsem strašně dlouho nemohl sehnat, pak jsem z nějakého fora stáhl i tu čtvrtou verzi, ale u té mě chybilo strašně, strašně moc objektů. Kolega. Čau, čau, kolego. Dokonce dva kolegové, zase v sobě, ale tak hoší,
Vymotáme se tady? No asi ne. Tak asi jedu skrz vás, no. Takže já už jsem to video měl nachystaný fakt jako v půlce února, ale chtěl jsem prostě někde vyštrachat i tu čtvrtou verzi, protože ta vypadá o dost líp než ta třetí verze. Jak jsem říkal na stránkách Strefa Omsipl, na těch polských stránkách, tak ta mapa ke stažení prostě není. Tam už to smazal někdo, ty odkazy, takže jsem musel hledat někde dál. A nakonec jsem to jako našel i nějakou tu další čtvrtou verzi na jednom fóru. Tak nakonec se mi to podařilo si dokonce opravit i AI listy, aby mě tady jezdily ty many, jinak by vám tu nejezdilo vůbec nic. Takže mapu jsem nakonec rozchodil a mohl jsem z ní natočit tohle videjko. Asi se na ní ještě vrátím jednou, ale dám si to asi v zimě, protože mě zajímá, jak to vypadá v zimě tady ta mapa, no. Moc polských mapek jsem v zimě nejel, taky pravda. Spíš když už tak nějaký ty český. Tak, koukneme na jízdní řád, jak nám daleko zbývá do cíle. Tady jen 40, a já jedu 40, tady je to taková strašná pohoda, se nikam neženete. I když je pravda, že tady máte rovinku, vás to může svádět. Ale tady ty zastávky jsou co chvíle vždycky. Takže to fakt moc rozjet nejde. Zastávka Radomská stadion. Takže na jízdním řádě. Zastávka Radomská stadion, takže už jenom 1, 2, 3. Tři zastávky. Tak, máme jízdenku. Tak. Utrhnout. Tak, nashledanou. Tak, ne, já jsem chtěl zavřít. Ne, ty animace těch dveří, to je vždycky fakt super. Tak, kolega už asi na to neměl, tak mě zase předjel. No, tak poslední zastávky už nikoho brát asi nebudem, nám to vybílí. Tak, já si tady otevřu okýnko. To je nějaký billboard. Nevím, nestihnem to přečíst, ale vím, že tam byl Medjour. Takže Medjoura, ať už facelift nebo bez faceliftu, se můžete vzít i nějaký starší many. Když je tady ta fabrikace vyrábí, tak tady určitě bude jezdit spousta manů v různých verzích. A příští zastávku máme co? Špitál, Szpital. Nemocnice. A je takový serandovní, tam totiž nejsou moc udělaný dobře ty pruhy. A je tam zastávka zastrčená tak jako bokem, tak jestli tam jede kolega, tak to asi jenom projedem. My jsme tam teoreticky nemuseli zastavovat, ale podle jízdního řádu tam máme zastavovat. Kaš, a dobrý, dá se to tady v pohodě vytočit. Jen by tady nemusel stát ten pád v těch dveřích. Tak, ale musíme tam, někdo si požádal, že bude chtít vystupovat. Tak, tady je myslím už jen autobusy, je to tak. Nikdo jiný. Tak. A někoho to máme, tak jo, tak tady zastavíme. Taková ta zastávka, kterou projíždí autobusy z obou směrů, tak doufám, že nastupujete dobře, že my už... A co? Kudy vodi jdou? Jo jo. A už se nám teda přepsala cesta zpátky, což je pravda, protože příští zastávka už je myslím konečná, tak to dává smysl. Tak, můžeme. Neblikáme zase. Tak, tady budeme zastavovat, asi nejspíš jo. Jo, máme tu zastavovat.
Vždycky jsem měl rozblikají ty přední dveře, ale nikdo u nich není. Tak, příští zastávka, Bugaj Petla. Tak to už je konečná. Tady po levé straně, tak uvidíte vozovnu, tam skončíme a dotankujeme palivo. Jestli to ještě trošku protáhneme. Tak, tady máme dávat macha na chodce. Tady je zastávka pro ty, co projíždějí. My pojedeme na... Tam není smyčka, tam je takový odstavná plocha. Tady je jak naše garáž, naše vozovna. Tak, kolegové už tu jsou, na chystání. Tady bychom asi správně neměli vůbec přijíždět, protože když tady máme dvojitou čáru. Tak, já to postavím tady někde za ně. Tak, můžete hrobaně vystupovat, všude jsme byli OK, takže nakonec jsme to i dotáhli, no, minutka a půl zpoždění, myslím, že krása, že to dobrý. Tak, panely už se nám přepsaly, já si tam dám přejezd techniční, takže koukám, že jedna paní nám tu teda ještě zůstala, vytrvalkyně. Dobře, takže si tam hodíme, zajezdna, tak, super, ve voze, hasnem, máme někde otevřený nějaká okna. Myslím, že tady opředu, ne. Takže můžeme pozavírat. A zajedeme si ještě do vozovny. Takže myslím, že podle jízdního řádu bychom tam stejně měli zajet. Že se tam vyměníme na pauzu s nějakým dalším řidičem. Tak, tady má nástupní zastávku, linka 17 zase na druhý směr. Tak, škoda jen, že tady jsou prostě základní autobusy, německý. Tak tady zastavíme, mají někde diesel nebo všude natural. Tak zastavíme třeba tady u tohohle z toho stojanu. Tak. Takže máme kolik? Máme 23% paliva, takže já nám tady natankuju, natankovat. Yes, už to běží, už tankujeme. Tady nechám 30% paliva. Takže to tady necháme chvilku běžet. No a mezi tím, než nám doběhne tady tankování do 100%, aby to bylo ready pro další jízdu, tak bych chtěl opravdu moc poděkovat všem členům, kteří si zaplatili na tomhle kanále členství a rozhodli se mě tak tím podpořit a mít předběžný přístup k videím a k záznamům z livestreamu. Určitě čekujte komunitu, zase tam bude nějaká hlasovačka k dalšímu videjku nebo nějaký předběžný přístup k vašemu videjku, takže na to nezapomínejte. A chtěl bych takhle tak poděkovat všem členům na tomhle kanále, nově členům se základní jízdenkou, a to Jakubovi M, Adas STCZ, SMS příběhy, a všem ostatním stávajícím členům se základní jízdenkou. Také bych chtěl jmenovitě poděkovat členům s místenkou, což je Daniel Nenutil, Harry.cz, Ondra Toms, Vašek Rejzů, Mil Dvlaky, Cestovatelix, Oliver a Ondřej Prach. A ze všeho nejvíc bych chtěl poděkovat cestujícím, kteří si u mě zaplatili VIP místo vedle řidiče. Nově Marek Klepka a Josef Nikodem. Pak taky děkuji Lumpídovi, Michal Zubek, Fuse Raymond 448, Dominik Hnízdil, Rukud Bany a Willem Wagner. Děkuji moc všem členům a podpoře v komunitě. Děkuji vám moc. Pokud byste se chtěli stát členy, můžete scrollovat dolů pod videjko a dát tlačítko připojit se a vybrat si jednu z možností. Děkuji všem moc za podporu a my se jdeme podívat, jestli jsme už natankovali tu stovku.
Tak, kolik máme? Máme 100%. Dobře. Takže, já jdu. Musím se hodit neutral, jestli jsem si nehodil. Nastartujem. Startuj. Tak vidíte, ručička už nám naskočila, máme plnou. Takže já si zavřu. Tak. A pojedem. No a kam mi to parknem, tady ten autobus? Asi to parknem někam. Nevím kam. Není to tady nějak extra zvlášť označený. Tak já to asi postavím tady. Tak. Takže jo, děkuvačka členům už byla. Tak to nebudem opakovat. Jen na závěr, pokud se vám mapa líbí, určitě našivte popisek videa, najdete tam ke stažení tuhle tu mapu a samozřejmě na Steamu k zaplacení za 15 euro tenhle ten autobus i s tímhle s tím repaintem ready už na tuhle tu mapu. Děkuji vám všem moc za sledování, až takhle do konce. Pokud se vám dnešní díl líbil, určitě nezapomeňte na like, pokud mě neodebíráte, přihlašte v odběr, protože se už blížíme k 5000. Pomaličku, ale blížíme. Takže děkuji vám za to moc a pokud nechcete nic zmeškat, tak přihlašte i zvoneček, ať vám nic neuteče právě. Sledujte YouTube komunitu, vždycky tam se něco objeví pár dnů dopředu, než to vyjde jako na hlavním kanále, tak určitě to tam čekujte. Děkuji vám moc a uvidíme se zase někdy příště. A do té doby zatím, mějte se!